7 jsem jela odsáď, no a tu jsem se vrátila. A to já jsem měla, může říct, majde, já jsem měla strach, neboj, beď, neboj, odsásek nahoru, teď máš takovou hezkou palmičku. Jo, ona se nechce fotit, nebude to mediální hvězda, nechce. Nebude to mediální hvězda, viď? Nebude. Zatím se stídí. Jo, už je to dobrá, ale se bojí až toho. No já si myslím, že to nezvyklý, to nezná, no. To nezná, to zavrčela na foťák, víš. Jo, tak jo. Mamidí ve foťákem a je úplně šílená. Pojď, no tak pojď. Takže jako opravdu jsem měla ouvej, jo. Neřvi na ní. Nevěděla jsem, jak tam trpím všechno.